Vážení televizní diváci, teď fandíme Martičce, ať je dobrá Beyoncé. Everywhere I go, I see you. From your eyes, your smile, it's like I breathe you. Helplessly, I reminisce, don't want to compare nobody to you. So deep in your eyes, I touch on you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name 2-3 times in a row. Such a funny thing for me to try to explain how I'm feeling, and my pride is the one to blame. 'Cause I know I don't understand just how your love can do what no one can. Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you space me right. Marta Jandová jako Beyoncé! Já vůbec nemůžu věřit tomu, že to je ten stejný člověk, který tady byl jako Alice Cooper minulej týden. A hrozně se mi líbí, jak je Beyoncé teď jako... bohatší v určitých partiích. To je hrozně příjemný. Jako stát vedle toho jsem myslel nic jiného. Tuhle písničku pro Beyoncé napsal její autor prý jako pod tlakem, že Beyoncé už byla naštvaná, že mu to dlouho trvalo, dala mu 2 hodiny a on za 2 hodiny tu písničku napsal s ukrutnou kocovinou. To čeští autoři písní určitě znají. Protože jinak by samozřejmě nemohly přece vzniknout písničky jako Duhová víla. Nebo všechny písničky od Kabátů vlastně. Janku! Já jsem úplně fascinovaný. Marti, tobě to tak strašně sekne. A já teda se musím přiznat k tomu, my máme s Beyoncé takový vztah platonický. To určitě, tak. Ona o tom neví ještě, ale ty už... Beyoncé je zapomenutá. Bylo to úžasný. Děkuju. Takovou si udělá radost. Michale. Marti, já prostě, kolikrát jsme se říkali, že nebudeš prostě nosit takovýhle šatičky, že se nebudeš takhle vyzývavě líčit. Proč to děláš?
Já jsem se opalovala trošku. Ale tohle to celý, tě znám takhle malinkou, tohle jsi neměla nikdy nosit. Slíbila, že nebudeš nosit. Chtěla to má takovýhle věci a už to máš zase na sobě. Ale strýdo, já jsem nevěděla, že tady dneska budeš. No. A když jsi mě naposledy vezl domů v noci jednou. To zase musíš říkat, to už byla větší. Ne, tak jsi mi slíbil, že se vždycky o mě budeš starat. Tak myslím, že je na nic čase toho. Nic mi neudělal, nic mi neudělal. Nic ti neudělal. Tak děkujeme moc, radši se nebudeme ptát navíc. Další čuně? I vy. Já jsem ráda. I vy. Ne. Jakube. Nemůže dojít k záměně. To bylo na mě? Ano. Pane moderátore. Tady nemůže dojít k záměně. Já nemám štětiny, víš. Čím jsem si to zasloužil? No nic, Marti, byla to show jak bejk, nádherná, opravdu skvělá show. Holky ostrý, to mám rád, když prostě tančej, nabijou to tam. Prostě holky, co ti nedají zadarmo, co ti nic nedají zadarmo. Opravdu vynikající show, skvělá, zářivky zářily, větrák větral. Marti, klobouk dolů, opravdu skvělá show, skvělá. Děkujeme, výborně. Ivo. Tak, mně se strašně líbí, jako bylo to skvělý, úžasný, ale já si musím něco říct. Ve strašný trapas, normálně lidi pláčou prostě u pomalejch, tesknejch písní. Mně se vehnaly slzy do očí prostě u tohle. A jinak já mám samozřejmě terapeuta, já jsem v péči, nemusíte o mě mít strach, ale... To je poznat. Mě normálně rozplakalo, jak jsi skvělá, protože úplně pravověrná rockerka tady předvedla neskutečný pop, R&B prostě, ale tak... Hlavně jak... tohle, to bylo pro mě úplně nejtěžší. Ukaž. Marti? Are you ready? Úžasná Marta Jendová jako Beyoncé! Ještě jednou můžeš dát pokluzi tam. Jo! Úžasné. Více videí zdarma na novaplus.cz.